Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 36, je nadepsána C6 a začneme prvním cvičením. Pojďme na to, čím začneme? Čtením zadání. Tak prosím, spočítej, nakresli a napiš. Počítat. Příklady v barevných rámečcích, nakreslit, jo, označit, kde se nachází výsledek na číselné ose a ten výsledek zapsat. Tak se podíváme na první rámeček, 10 plus 6 rovná se, jasný, 16, já si to tady napíšu, kde je 16, jak to poznám, <hým> Tak, tady je 0, 1, 2, 3, 4, 5. Aha, po pěti budou ty tlustší čárky. 6, 7, 8, 9, 10. Jo, je to tak. 10, 15, takže i hned za 15 16. Tady už červená čárka je a k tomu ještě napsat 16. Takže použij tu pastelku. Rozumíte? Už jsme to dělali několikrát. Takže v klidu a v pohodě. Prosím, dejte se do práce, přerušte video. Za chvíli si cvičení ještě projdeme a porovnáme řešení. Výborně, máme hotovo, pokračujeme dál. 20 minus 10. Kolik? 10. A to jste našli rychle, že jo? 0, 5, 10. Takže zaznamenali. Zeleně 10 plus 7. Hmm? Ano, děkuji za nápovědu. 17 a 17 se nachází, a já jsem tady zapomněl udělat ještě modrou čárku. Tak, ještě zpátky. Tak, 17 i hned za 16, takže teďka už nezapomenu. Tak, 17, a jak je to barevné, tak je to lepší možná. Hmm? Tak, 10 plus 8. Slyším už 18, já vím, že to máte hotové že vám to jde rychle. Tak a osmnáctka i hned za sedmnáctkou. Pozor, 10 minus 6, 4. Tak, hledáme 5 a i hned před pětkou, takže tady. A zase jsem zapomněl čárku. Nakresli a napiš, takže nakreslit a napsat. 20 plus 0 rovná se 20. To byl lehký příklad, tak tady šedě obtáhnu a zapíšu. A slíbil jsem ještě porovnání řešení. Tak tohle by bylo asi hodně velké, tak si to zmenšíme. Tak, teď už to vypadá lépe. No a desítku dám pod desítku, čtyřku máme stejně, 10, 10 a teďka 16, 17, 18, ano a potom 20. Výborně. Tak, jestli jste vypočítali správně a zorientovali jste se na číselné ose tak jako já, tak to máme stejně, takže to máme dobře. No a já vám gratuluju a pojďme na další cvičení.